Takže ahoj, vítám vás zpět tady na YouTube se sérií The Star Stable Online. Sliby chyby a stále vidíte, že musím dobovávat takhle zpětně. Já vím, že jsem slibovala něco trošku jiného, bohužel se mi při natáčení nenahrál zvuk a já jsem natáčela jako klasicky několik videí dopředu, což znamená, že ještě dalších pár videí budeme muset přetrpět, protože bohužel nechci prostě, nebo takhle bohužel, ale prostě ty úkoly už mám hotový a dělat to na tom náhradním není úplně řešení potom třeba i do budoucna, takže se to snažím řešit aspoň takovýmhle způsobem. No a jdeme na to. Tak, máme tady další úkol vlastně od Tomase, tak se podívejme, co nám tady Tomas chce. Jak skončili jsme tím, že jsme zachránili Moorland, jo? Tak a Tomas pro nás má perfektní novinku. Že bazalt je na prodej, že jeho majitel se stěhuje a že by nám ho klidně i prodal za 300 šilinků. A že Tomas chápe, že nemá jako že nemáme dostatek peněz, ale nemáme se o to bát, že nám dá 300 šilinků na to, ať si můžeme koupit našeho drahého bazalta, takže k němu dostaneme takovejhle papír o jeho vlastnictví. No to je krásná zpráva. Jinak normálně koně se nedají koupit za šilinky, jo? Ty ostatní se dají koupit pouze za Star Coins a to je placená měna ve hře, pokud nemáte zaplacený Star Rider. Proto se Star Rider i trošku vyplatí. Tak, už máme koupeného našeho úžasného bazalta. Tak, máme se o něj pěkně postarat. A je z toho prostě taky nadšený samozřejmě jako my, že už máme našeho úžasného pana bazalta. Uhu. Tak, já jsem se tady jenom změnila options v Creative na to, ať hrajeme jakože za den. Ono je tohle úplně úžasná funkce, kterou má Star Stable, nevím jak dlouho, ale asi moc dlouho to nebude, nebo nevím, fakt je to úplně úžasná funkce. Tady vidíme našeho úžasného Havrana, který by nás dovedl do Galloper's Keep, a tamhle vidíme i tornádo, které je spojené s Halloweenem. No, na Halloween se snad spolu někdy vrhneme, pokud bude čas, pokud to budeme stíhat a zvládneme si otevřít alespoň nějakou oblast. Tak a teď se vrhneme na úkoly u Maji. Tak a máme se jí tady podívat do obchodů, které zde jsou a podívat se, co se zde dá také koupit v Moorlandu, protože jsme tam ještě nebyli. Že jako byla jistě taková překvapená, že jsme se ještě nepodívali do obchodů kolem Moorlandu. Tak první obchod tady máme tenhle. Tohle je obchod s hodně starým vybavením, kde jsou opravdu starý kousky, úplně snad prvotinky. Mám pocit, že to jsou tady skoro od začátku hry, jo. To já si pamatuju, že já jsem začínala. Tady už jsou trošku modernější kousky, ale taky jako nic moc. Hlavně těch modernějších kousků je tam jenom trochu. Jenom pár. No, takže taky takový zastralejší a nic moc kousky. A konečně jdeme k obchodu, který už nějaký ty trošku kvalitnější kousky má. Tady jsou nové uzdečky, nové dečky, nová sedla. A pak taky pár starých věcí, no. Samozřejmě. S tím, že podkovy je takřka zbytečný si kupovat, protože v budoucnu ve questech jako dostanete, jo. A dostanete takhle kvalitní ty podkovy. A tady máme takovou specialitku Star Rider pro lifetime jezdce, takže si musíte zakoupit vlastně toho lifetimea, který je na celý život. Stojí nějak 1200, nebo to já si tak pamatuju, že stál asi 1200 na českých serverech. Teď si nejsem jistá, jestli to nezdražili na 1500, jo, to já už nevím. A vyplatí se to docela, jako když se to tu hru hrát dlouhodobě, jinak se vám samozřejmě lifetime nevyplatí. Tak, jinak máme teda děsně málo šilinku, jsem tady i říkala v tom videu. No, říká, že je to děsně cool a že když budeme si dělat vlastně reputace v Moorlandu, což jsou ty modrý daily úkoly, tak vlastně to jsou ty stáje nejvíc, to dávají.
tak vlastně se budeme moct kupovat další a nesmíme zapomenout na daily a jako na obchody v Cyril Grade, ve Fortnite a tak dále. A tady už jsme u úkolu s kravičkou, kdy vlastně najednou kravička prostě byla koupená a je najednou nějaká smutná. Dává špatný mlíko a je prostě úplně smutná a nikdo neví, co s ní. Nikdo jako neví, jak si s ní poradit. Samozřejmě zase opakuju, kdo si to bude chtít prostě přečíst, tak si to stopněte a přečtěte, jo? A máme jet za Mr. Halsfordovou, který vlastně to byla, ta kravička. A no, že prostě ta kravička žila na její farmě, když byla mladší, takže za ní máme jet a zeptat se, co s ní. Tady se projeli kolem Havránka, nebo Vrány, nebo co to je, já nevím. V tomhle se nevyznám. To jsou ptáci, to jde hodně mimo mě. Tak a jsme u Mr. Halsfordové. Tak, kráva je smutná, říkáš. A co s tím mám dělat? Tak říkala, že ten samý problém měla hodně let zpátky, že se jmenovala Wendy, když ji měla, a že jí dávala nějaký extrakty z bylinek. Že jakože zná prostě jako způsob, jak to opravit, a vlastně se dočteme, že jí dávala jako extrakt z pampelišky. Že jí máme donést 5 pampelišek. Tak jí teda doneseme 5 pampelišek. Můžeš to už přijmout? Super. Jako jestli vám to nevadí, tak by si to takhle klidně mohla i trošku komentovat z toho důvodu, že... Jo, já jsem si původně myslela, že ty pampelišky jsou tady takhle víc k té pláži, protože tam budeme do budoucna hodně vlastně dělat úkoly na té pláži. Tak ne, ty pampelišky jsou jinde samozřejmě. A jenom jsem se tady vylevlila koně. Je tak asi celkem dost drmolem, co? Tak. První pampeliška, druhá pampeliška. Tohle asi úplně komentovat nemusím. A máme všech 5 pampelišek, který po nás Mrs. Halsfordová bude chtít, aby mohla udělat extrakt pro naši kravičku. Tak, říká, že jsou v pohodě a že teď nám toho trochu vyrobí. Tak a máme jí to teda dát a mělo by být všechno už v pořádku. Takže jedeme za kravičkou právě teď. Je fakt, že v původním videu jsem to právě tady zjistila, že se jedná o extrakt, ale ne, že se jedná vlastně o něco jiného. Prostě já a moje angličtina jsme samozřejmě úplně nejlepší. Tak a Maja nám říká, že vlastně vypadá šťastněji, jak jsem to udělala, se nás ptá. A pak nám říká jako, ten extrakt z pampelišek, věřila bys tomu? No tak očividně, jo, když to fungovalo. Tak a teď ještě někam zajedem. Jo, nabourej naprosto do všeho, do čeho ti půjde nabourat. Samozřejmě klasika. A ano, a vlastně tady jsme přejeli jenom k ten a to si ukážeme příště. Teda další úkoly se ukážeme příště, protože ty jsou už trošku delší, takže vlastně nechci, aby tady ty videa byly nějak úplně extrémně dlouhá. Samozřejmě, kdybyste měli zájem o delší videa, není problém. Stačí to napsat do komentáře, že takhle krátká videa jsou opravdu moc krátká. A celkově bych byla ráda za zpětnou vazbu, dále za lajky, komenty a odběry. A to je asi tak všechno, takže zatím ahoj a ještě minimálně jedno video budeme muset přežít takhle dabovaný.
Já fakt doufám, že už znovu se mi ten zvuk jako nebude nenahrávat, jestli mě chápete, a že další videa, které budu natáčet, tak už budou jenom vlastně v normálním fungování, protože i mě to takhle moc nebaví. Tak jo, tak zatím ahoj a u dalšího videjka.